Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a tentokrát to bude opravdu speciální díl, protože se společně podíváme na nové nabídky v prémiovém obchodě, kde se ode dneška objevily dvě speciální nabídky, přičemž jedna z nich je na úplně novej prémiový tank, který vypadá naprosto úžasně. Ale nebudu vás dál napínat, pojďme se na to společně rychle podívat. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky mezi novinky. No a tady už to můžete vidět. Tanky z Warhammeru vyráží na bojiště a tohle to není žádný aprílový vtípek ani nic podobného. Když si tuhle tu novinku otevřeme, tak hnedka můžeme vidět na náhledovém obrázku dva tanky. Jedno z nich je KV2 a druhý je francouzský BDR. A já už vám teďka můžu prozradit, že jeden z tady těch tanků je jako prémiový ode dneška ke koupi. A pokud jste si typli, že to je ta KV2, tak přesně tak. V prodeji je totiž prémiový tank, KV2 se speciálním skinem, speciálním vzhledem, můžete to tady vlastně teďka i vidět. A jinak má nejlepší vybavení z klasický KV2. Co to znamená? No asi to, že pokud máte rádi KV2, tak už asi víte, co si v blízké době koupíte. Tady ten tank můžeme v prémium obchodě najít v nejlevnější nabídce za 675 korun. Což teda za šestkový prémiový tank je docela dost. Tahle ta nabídka tady bude ještě 32 dní, takže pokud se rozhodujete, jestli tady ten tank koupit a nebo ne, tak na to máte docela dost času. V tomhle balíčku dostaneme prémiovou KV2, sada stylu Ragnarok, stání v garáži a 100% vycvičenou posádku s dovedností bratři ve zbraní, takže hned k ní dostanete nějakou tu pořádnou posádku. Pokud jste hráli klasickou KV2, tak určitě víte, že posádka tam je hodně důležitá, abyste s tou houfnicí vůbec něco trefili. Dlouho jsem záviděl, že na některých ostatních serverech jezdí hodně zajímavý tanky. A teď konečně něco takového přišlo i sem. KV2R. Jak už jsem říkal, tady ten tank je úplně stejný jako KV2, když si na maximum vylepšíte. Rozdíl je v tom, že tím, že je prémiová, tak má výborné výdělky a navíc na ní skvěle můžete cvičit posádky. Což taky znamená, že já si budu moct vyzkoušet s mojí posádkou z KV5, která je úplně extrémní, takže už teďka se na to strašně moc těším. Tady ten tank prostě vypadá naprosto úžasně, už jenom podle tady toho obrázku, ale nebojte, samozřejmě si ho ještě ukážeme i v garáži, abyste si ho opravdu mohli pořádně prohlídnout a rozhodnout se, jestli se ho vyplatí koupit a nebo ne. Já vám tady ten tank můžu jenom doporučit, protože klasická KV2, když si myslím, že je hodně zábavná a někdy se na tady ten tank podíváme trošku podrobnějc, i když, jak už jsem říkal, je to stejný tank jako klasická KV2, akorát prémiová, ale zase je to už dlouho, co jsme společně podívali na KV2, tak proč si to nepřipomenout, ještě je v takovéhle úžasném maskování a zvlášť, když vydělám i spousty kreditů. Rozhodně mi napište dolů do komentářů, co si tady o tom myslíte. Já doufám, že takovýchhle speciálních tanků se časem objeví víc a třeba i za nějaký mise. Taky napište dolů do komentářů, jestli si tady ten tank budete kupovat. No a co si myslíte o jeho využití přímo v bitvách a nebo dokonce v odřadech. To jestli si tady ten tank koupím já, jste už asi pochopili. Pro mě je to jasná volba, protože já jsem měl KV2 hodně rád. A když budu mít prémiovou KV2 s takovým maskováním, tak se k ní budu určitě vracet častěji. A na vyslaní můžu používat tu posádku z KV5. -ky. Za mě teda velký palec nahoru. Tohle je opravdu super. Jak už jsem ale říkal na začátku, v prémiovém obchodě jsou dvě speciální nabídky. Jedno je tady ta prémiová KV2, Valhalský Ragnarok. No a co je teda ta druhá nabídka? Mordianská sada stylů pro BDR G1B, což je francouzský nepremiový těžký tank na pátým týru. Tady u toho si to nespleťte, protože pokud si tohleto koupíte v obchodě, tak dostanete jenom maskování na to BDRko a nedostanete další prémiový tank. Tohle to je opravdu jenom maskování, ale podívejte se na ně, jak vypadá. Vypadá naprosto úžasně a já mám takový pocit, že je zase na čase vrátit se přímo k BDRku. Tady to speciální maskování a vlastně speciální skin na BDR můžete v premium obchodě najít asi za 244 korun, což na maskování je docela dost, ale třeba pro fanoušky Warhammeru to má určitě nějaký větší význam. Já se ve Warhammeru až tak nevyznám, vlastně mi to téměř nic neříká, ale ty tanky se mi strašně líbí. Ať už je to tady to maskování na to BDR, anebo přímo ta prémiová KV2. Jelikož je asi i tady jasný, že tady to maskování mi nemohlo utíct, tak se pojďme podívat do garáže a tam si to můžeme přímo ukázat. Přesunuli jsme se teda zpátky do garáže. Našel jsem si tady francouzský tank BDR G1B, jeden z mých oblíbených těžkých tanků na pátém týru. Pokud si pamatujete video, když jsem ho natáčel, tak jsem ho tam docela dost vychválil, protože opravdu přijde mi to jako hodně dobrý tank. No a teď se pojďme podívat na ten vnější vzhled. Teď si to rozklikneme a už tady můžeme vidět nový hotový styl. Trvalý styl Mordian. No a takhle to vypadá přímo v garáži, pokud ten skin nebo maskování, říkáme tomu třeba maskování, pokud ho použijeme, BDR -ko se docela výrazně změní. A navíc teďka vypadá tak úžasně a vypadá dost, jak bych to řekl, jako tank z budoucnosti. Překvapivě tohleto maskování patří mezi nehistorický. Nevím, jak se to mohlo stát, nechápu, jak je to možný. No a máme tady napsáno bojový vzor pro těžké tanky, inspirovaný Mordiánskou železnou stráží. Opravdu mi tohleto vůbec nic neříká, asi bych si o tom měl něco málo zjistit. No a nebo pokud víte víc, tak vy to můžete napsat i dolů do komentářů. Rád si to potom pročtu. Znovu ale zdůraznuju, že pokud si tohleto koupíte, je to opravdu pouze maskování na tady ten tank za 240 korun a zároveň je to nehistorický maskování, takže někteří hráči ho ani neuvidí. Pokud si ho budete kupovat, i když myslím si, že vás asi až tak moc nebude, napište to dolů do komentářů. Myslím si, že možnost takových maskování pro konkrétní tanky, takových speciálních, je hodně dobrá a je to prostě hodně dobrý nápad. Problémem je, že možná, že 240 korun je za maskování trochu moc. To myslím, že nestálo ani to lávový maskování, co mám na KV5. No ale je to prostě na každém věci, jestli tady to koupit anebo ne. Věřím tomu, že se najdou fanoušci Warhammeru, který si tohleto maskování koupí. No a jako druhý tank tady máme tu prémiovou KV2R, která teda má úžasný maskování a celkově se vypadá naprosto úžasně, ale to jsme mohli vidět už předtím, ještě na hlavních stránkách. Pokud se podíváme tady dolů, tak ikonky těch KV2 jsou vlastně úplně stejný můžeme to porovnat s tou klasickou, zjistili bychom, že ty KV2 jsou prostě úplně stejný. Škoda, že něco podobného nepřišlo s KV5. -kou. Ještě než jsem si ale stihnul dát starým tankem vůbec nějakou bitvu, všimnul jsem si, že pokud přejdeme na vnější vzhled, tak tady máme automaticky nastavený hotový styl Valhalla Ragnarok. No ale pokud bychom chtěli, tak si tohleto maskování můžeme odstranit a máme z toho úplně klasickou KV2, akorát že je prémiová. Takže pokud se mezi váma najde někdo, komu takovýhle malůvky na tanku vaděj, protože jsou nehistorický, tak si to maskování může dát dolů a má z toho klasickou vylepšenou prémiovou KV2, která mu vydělá spousty kreditů a ještě si na ní parádně vycvičí posádku. Jelikož mě ale takovýhle šílený vzhledy nevaděj, tak já si tam samozřejmě to maskování nechám. Máme tady zase něco i napsaného k tomu. Bojový vzor inspirovaný valhalanským plukem Astra Militarum používá se v bitvách proti splozencům chaosu na libovolném terénu pro slávu císaře. Tohle to mi prostě vůbec nic neříká, ale někdo mi to můžete již tak dole vysvětlit v komentářích. Takže takovýhle úžasný nabídky dorazily do prémiového obchodu. Je mi jasný, že prémiovou KV2 si asi koupí spousty z vás. U toho maskování na tom BDRku to asi bude trochu slabší. Možná, že tam se to dalo udělat líp, třeba že by byla nějaká mise, která by šla splnit právě jenom s tím BDRkem ale tak rozhodli se udělat to takhle. Kdo chce, tak si to koupí a komu to přijde drahý a zbytečný, tak si to nekoupí. Já vám tohleto jenom doporučuju a už teď se těším do bitvy s KV2R. Z tohohle videa to ale už bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě ale můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet třeba mezi svými kamarády, spolužáky nebo na Facebooku. A když už mluvím o tom Facebooku, nezapomeňte se taky přijat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Občas tam něco napíšu nebo přidám nějaký obrázek, tak ať vám nic neuteče. Napište nějaký suprový komentáře, všechny si je potom pročtu, pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se na ně odpovědět. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.